Jaká je vaše zkušenost s porotcování kadeřnické soutěže? Už jste někdy v podobné byla v porotě? Ne, byla to moje první účast. A super. Já jsem si ten dnešní večer moc užila. Ta závěrečná show, ta byla úplně bombastická. Sama máte velmi hezký účest. Jak dlouho vám ho vytvářeli na hlavě? Hodinu. A zítra bude asi vypadat jako ta avantgarda, co tam byla předtím. Minulý týden vlastně probíhal Prague Fashion Weekend. A viděla jsem vás tam vlastně s oběma vašima dětma. Dcera předváděla, syn fotil. Tak už takhle pronikli do světa módy díky vám, nebo sami chtěli? Tak asi díky mně k tomu mají blíž, ale to rozhodnutí je na nich. Takže Ela se sama rozhodla a Janík ten taky se rozhodl v podstatě sám. Důležitý u mě jsou třeba, jako když třeba vidím u holky ty vlasy, tak je to něco, co jedna, je to koruna krásy, se dá říct. Je to něco, co potrhne tu krásu ženskou. Jaký se ti líbí vlasy u holek? Tohle je pro mě úplně naprosto dokonalý, protože to má, je to nadčasový, je to novodobý a vymyslela to vlastně naše vizážská, stylistka, návrhářka Olga Rusáková, která vlastně spolupracuje s náma na desce a Natalie se mnou spolupracuje taky, vlastně budeme hrát i v klipu a focením. A byl to takový specifický styl, který se mi hrozně líbil, takže to bylo na přání a jsem rád, že se to splnilo. Já myslím, že každý účes, který je vyčesaný u mě a la palma, je úchylný, protože já mám tak odstátý uši, že jsou průsvitný. A jakmile jdu na nějakou přehlídku nebo cokoliv se děje, tak si myslím, že to je jako samo o sobě dost úchylný, jako když to prosvítá, hází takový ty světýlka. No já nemám ráda, když mi to stahnou a tak různě udělají drdo na nějaký hrozný způsob, který jako vůbec nechápu, proč tam na té hlavě mám. Libore, jaký se ti líbí účesy na ženské? Takhle zhruba. Je to dobrý,